1-1, ale v té druhé zatím Rakušané nestíhají. Český tým mohl vést mnohem výraznějším skóre než jen 3-1. Tomášek, Krejčík. Tomášek. Mertl z otočky trefil rakouskou hokejku. Obránce Šlachra Jakub Kovář dnes chytá své 48. utkání v českém národním týmu. Jordán. Tomášek dostal Jordána do těžké pozice. Rakušané znovu vyhazují. Ještě je slabá půlminutka, zbývá z trestu Daniela Wachtra. Tomášek. Hinek z Horna. Ještě je čas, nejméně na jednu střelu, a Hinek z Horna se o ní pokusí. Ne, ještě hledal Mertla. Hinek z Horna. Kubalík. A to už je Wachtr na ledě a dostane teď puk na útočnou modrou čáru. 2-1, je tam jenom Zámorský. Wachtr pálí a dává gól. Přesně 8 minut před koncem druhé třetiny jsou Rakušané zpátky ve hře. Daniel Wachtr z trestné lavice rovnou do brejku a nakonec i do střely, kterou překonává Jakuba Kováře a snižuje na 2-3. Wachtr krásně trefil v momentě, kdy skákal z trestné lavice a dostával puk na útočné modré. Jsem přesvědčen o tom, že chtěl nahrávat, hledat své spoluhráče. Všechny situace se mu zavřely. Zámorský dobře odsouval celou hru, pokryl potenciální nahrávku, tak to Wachtr dal za sebe, udělal to nejlepší, co mohl, parádně trefil nad vyrážečku. Nejmenší rakouský hráč, jenom 163 cm vysoký Daniel Wachtr, ukázal, že v rukách má sílu. Teď si užívá ovace lineckého publika. Kontaktní gól zase dává zápasu nový náboj. Zdálo se, že ve druhé třetině Rakušané ztrácejí tenhle duel, ale teď jsou zase zpátky. Ovšem je tu Radim z Horna, nabízí se mu ještě další možnost kombinace, ale Radim z Horna pálil, Beránek se k dorážce nedostal. Znovu Radim z Horna, Beránek. Radim z Horna. Připomínám, že česká sestava je stejná jako ve Znojmě, kromě první zahajovací pětky, v které dnes hrají Zámorský s Poláškem, Hinek z Horna, Robin Hanzel a Dominik Kubalík. Offside zastavuje rakouskou akci. Tipsport. Komunita sázkařů. Jsme zpátky v linecké Kainosurgen aréně, která se dnes zaplnila na utkání Rakousko-Česko. Přijelo hodně fanoušků, nemají to přes hranici daleko, hodně fanoušků z České republiky, kteří viděli od začátku svižné utkání, mnohem vyrovnanější než ve Znojmě. Rakušané měli dokonce první velké šance tohoto zápasu. Jakub Kovář, který se postavil do branky dnes místo Marka Langhamra, měl za první třetinu víc práce než Langhammer při svém debutu ve Znojmě. Radovan Pavlík v útočném rohu. Zámorský a Zdráhal tečoval. Patrik Zdráhal se teď dostává znovu do dobré pozice. Tečoval opět, Kikrt připraven a Mertl byl u dorážky pozdě. Mertl se teď snažil tečovat na hození Zdráhala. Tahle formace
přesunul Miloš Říha během druhé třetiny Radovana Pavlíka a místo něj Šimona Stránského zařadil do čtvrté formace. Hinek z Horna a ještě tu Kubalík a je to znovu o dva góly Dominik Kubalík, čas 33:52. A opět prokázal to, v čem jeho obrovská síla, umí si najít prostor, umí si najít kotouč před brankovým prostoru. Což teď udělal, proto dává gól. Hráč se střeleckým instinktem sledoval kotouč celou dobu. Neodvezou ho nohy, zůstane v tom slotu, do kterého se puky nejčastěji odráží. A tu cestu kotouče si dokáže najít, dokáže přečíst a proto dává gól. 49. utkání v české reprezentaci. 15. gól pro Dominika Kubalíka. Nejlepší střelec v této sezóně. Skóruje po sedmé za národní tým a ukazuje, že má skutečně vynikající formu od začátku tohoto soutěžního ročníku až do jeho vrcholu a všechno nasvědčuje tomu, že s tímhle střelcem se budeme potkávat až do posledního duelu na letošním světovém šampionátu v Bratislavě. Přesně to, co Dominik Kubalík sliboval před zápasem, že se bude snažit hodně střílet, to plní. No a teď se dostal i k dobré střele, kdy nebyl brankářský krt v pozici, která dávala rakouskému brankáři nějaké naděje k zásahu. Teď pozor na Hefra. Rakušané ve čtyřech teď před Jakubem Kovářem, tím pádem odkryli střední pásmo Tomášek a ještě kombinace Forsta, který už neskoroval, tak chtěl ještě dopřát přihrávku spoluhráčům. Dvořák, Klok a jeho nahození sráží Cvergr, střelec první rakouské branky. Pět minut a 24 sekund zbývá do konce druhé třetiny, další reklamní přestávka nás přeruší za stavu 4-2 pro český národní tým. Ale zůstáváme ještě tady. Miloš Říha je obrácen teď k Davidu Tomáškovi, který těžce vydýchává. Robert Reichl tam má připomínky k Tomáši Forstovi. Možná trochu výčitky k té poslední přihrávce před odkrytou rakouskou bránou. Je rozmožné, že trenéři vyžadují jednodušší koncovku. Pokud jsme blízko k té bráně, do jednoduchého zakončení. A i to, jak Miloš Říha i Robert Reichl promluvají k hráčům okamžitě po střídání, důkaz toho, že ta střídačka žije, že ta vazba mezi trenéry a hráči tam je. Vysvětlit si tu situaci, co se právě odehrála na ledě i hned, aby hráči tu zpětnou odezvu hned měli. Už tomu znojemskému zápasu by slušelo vyšší skóre než jenom 3-1 a myslím si, že trenéři chtějí ukázat převahu dvou týmů, které vlastně mají k dispozici, tedy toho, který připravují na mistrovství světa i toho, který pak bude na mistrovství světa opravdu hrát. Dneska je to zatím z obou stran ta záložní varianta. I Rakušané mají hodně hráčů, na které ještě čekají. Ze všech možných stran, včetně NHL. Dobře Stránský. Beránek, Radim z Horna a Kikrt připraven. David Kikrt, 25-letý brankář, který v minulé sezóně zamířil po 7 letech ve Vídni, kde vychytali mistrovský titul, do Villachu, odchytal tam 30 zápasů, konečně jako jednička a to stačilo k tomu, aby dostal odtud z Lince nabídku, která zkrátka nešla odmítnout a Kikrt se stal miláčkem publika tady v Linecké aréně, i proto si nenechal ujít dnešní zápas a i proto ho kouč Bádr nevystřídal po tom velmi dobrém znojemském výkonu, ale dopřál mu i start v rakouském reprezentačním výběru na domácím ledě. Zdráhal Radovan Pavlík, Mertl je před brankou, Radovan Pavlík pálí a Mertl dobře clonil před Kikrtem. Vozík. Mertl, Vozík, Krejčík,
Radovan Pavlík nabírá rychlost. Pešman ho ale zdržel ve středním pásmu a tím utrpěla kombinace českého mužstva. Na opačnou stranu míří Pešman, Radovan Pavlík mu teď oplácí ten souboj uprostřed kluziště. Kotouč má Mertl, ale je pod tlakem napadajícího rakouského útočníka Baumgartnera, který dnes vede první formaci. Je to takový nejvýraznější přídavek do sestavy našeho dnešního soupeře. No a vypadá to, že Rakušané si zahrají druhou přesilovku. Dominik Kubalík dostane 2 minuty za hákování. Dominik Kubalík mírně přehnal ten agresivní forechecking, který měl, který mu napadal hnedka v zárodku, tak, aby umožnil hráčům ze čtvrté lajny vystřídat, napojil se na rakouského hráče s pukem po celé rovince zpátky a tady v tomhle momentě došlo k tomu zahákování, přidržení. Počet trestných minut v reprezentační kariéře se tím pádem Kubalíkovi zarovná na 20. Rakušané využili první přesilovku díky Dominiku Cvergerovi, který poslal nechytatelnou ránu. Má kotouč i teď. A znovu na té straně, z které je paradoxně nebezpečný, s hokejkou doleva z levé strany, ale odtud právě vypálil pod horní tyčku Kovářovi branky a i teď si chystá nakonec přihrávku, kterou ale Haudum nespracoval. Cverger s Hinkem z Hornou bojují už ve středním pásmu a kotouč má nakonec Polášek, Zámorský, Hanzel. Česká čtyřka může vystřídat. Höfr. Stále rakouský útočník číslo 23. Souboj s Jordánem. Cverger. Höfr. Červený a Filip Pavlík se snaží sebrat Rakušanům puk a nakonec se to povedlo téhle dvojici. A další čtyřka půjde dohrát tohle oslabení. Doufejme, že bez potíží Mertl, Beránek, Mozík a Krejčík. A Mozík má první práci. Po něm Ondřej Beránek atakuje Rakušany. Hodně se přiostřuje v soubojích. Pajr, Gafal, Pajr, jeho rána, Kovář připraven a za vyhozeným pukem spěchá Beránek, ne, nakonec si to rozmyslel a pustí do hry novou směnu, která už bude mít na ledě Dominika Kubalíka, český tým kompletní ubránil druhou přesilovku Rakušanu. Dvořák, je u něm Hausle a spartianský obránce zvládl situaci, Kubalík. Hinek Zohorna a je tam ještě Šimon Stránský, který se tam nějak zapomněl. A teď znovu Šimon Stránský, dnes hodně aktivní. Blok, ne, Dvořák to je. A střela sražená do ochranné sítě. A opět dobré momenty našich hráčů v útočném pásmu, které začínají většinou u toho, že mají rychlej přístup do hry, rychlej pohyb a dokážou rychle ty kotouče získávat. Tak jak teďka v případě Šimona Stránského, který napadl z druhé strany, aniž by o tom rakouský obránce věděl, proto získal ten puk. Poslední minuta druhé třetiny. Kovář má další zákrok a určitě bude moci po dvou částech tohoto utkání potvrdit, že si zachytá mnohem víc, než možná původně čekal, než se mu mohlo také zdát podle vývoje utkání ve Znojmě. Rakušané končí druhou třetinu. Aktivně v útočném pásmu Robin Hanzel, pro kotouči dojede Zámorský úplně v klidu. Robin Hanzel teď odevzdal svůj díl defenzivní práce, ale tahle přihrávka není přesná a
Hanzlová trojka musí zůstat na ledě po zakázaném uvolnění. Petr Zámorský by si určitě rád zopakoval starty na mistrovství světa. Zahrál si v Minsku 2014 a v dalším sudém roce v Moskvě 2016. I když máme lichý rok, myslím si, že Petr Zámorský je hodně blízko k nominaci. Má výbornou sezonu za sebou, jak v Hradci Králové, tak i při návratu do české reprezentace. Rakušané vyhráli v hazování, Zámorský si kontroluje hodiny a odváží puk do rohu a tam už druhá třetina skončí. Ještě jeden výchovný políček od českého kapitána v dnešním výběru Robina Hanzla a jinak už žádná další rána nepadne. Česko vede po dvou třetinách v Linci nad domácím Rakouskem 4-2. Mezitímco Česko i Rakousko budou ladit formu na závěrečnou třetinu druhého utkání, my si poslechneme dojmy hvězd šestého semifinále mezi Plzní a Třincem, Dominik Frodl a Vladimír Dravecký. Samozřejmě, že se podíváme na to, jakým způsobem se vyvíjí utkání mezi Libercem a Brněnskou Kometou. Liberec pokračuje v tom nastoleném tempu, v němž se představil v předcházejících zápasech, 15 blokovaných střel po dvou třetinách a samozřejmě, že se vrátíme na třetí třetinu utkání mezi Rakouskem a Českem. Český tým vede 4-2. Dominik Kubalík se trefil jako poslední, dával svůj 15. gól v národním týmu. Další podrobnosti už za chvíli v Bully Hockey živě. Teď přinášíme minutu po minutě. eSport.cz. Plzeň Třinec, tahle série se rozlouskne až v sedmém duelu. Plzeň dnes začala znovu velmi aktivně. V šesté minutě Jakub Pour využil skvělou spolupráci s Čeresňákem a Milanem Gulašem a Plzeň vedla 1-0. V 36. minutě Miroslav Indrák využil přesilovku. Záporočiši skórovali po sedmé v přesilovce v této sérii a vedli 2-0. V čase 49:02 se Jiří Polanský zorientoval velmi dobře v předbrankovém prostoru a snížil na rozdíl jediného gólu. Plzeň si vynutila sedmý zápas a potvrdila sedmičku v čase 59:12, kdy se prosadil Milan Gulaš, který tak upravil výsledek dnešního zápasu na 3-1. Stav série 3-3 rozhodne sedmý zápas. Já ukážu několik zákroků Dominika Frodla, protože v tomhle čase za tohohle stavu on byl strašně důležitý. Nepotřebujete golmana, když vedete 4-0, ale potřebujete ho právě v těchto okamžicích, aby vytáhl skvělý zákroky. Tady byl z očí do očí kanonýrovi třineckému, Martinu Růžičkovi, a podívejte se, jak pracuje. Sledujte, jak on opravdu na těch nohách jede, jak ho vykreje, jak ho z toho prostoru tlačí pryč, jak se neustále snaží dostat dopředu, aby zmenšil ten střel úhel a zároveň s tím bruslí do levé strany, aby zamřel každou mezírku, která tam je. Není to nic jednoduchého, nakonec se mu to povedlo i se štěstím, ale vidíte, že Martin Růžička už tady je na lajně. To by byl trošku zázrak, kdyby to trefil, takže skvělá práce od Dominika Frodla. Když se podíváme na druhý jejich souboj, tak je to zákrok, který ukazuje jeho blesku rychlé nohy. Skvělá přihrávka od Petra Vrány na druhou stranu. Okamžité zakončení, i když si myslím, že úplně nesedlo. Já tam dám lupu, podívejte se, že to trefil někde patkou, že to není úplně ten ideál, jak by potřeboval. Tady to vidíme, on by to potřeboval trošku dopředu, aby to dostal nahoru. Takhle to spíš poslal mezi tyče, ale dal Dominiku Frodlovi šanci, aby ukázal právě ty rychlé nohy, které tam byly. Dominik Frodl dnes nebyl v tak ukrutném zápřahu, 25 střel ze strany Třince, mimochodem na střely tenhle zápas byl naprosto vyrovnaný 25-25, ale právě v těch důležitých okamžicích vytáhl zákroky večera v uvozovkách a tím... To je to, o čem se bavíme, že někdy ten tým nastřílí 48 střel, 49, vypadá to jako, že to byla ohromná kanonáda, ale z těch 49 rán je 42 nastřelených puků a jenom 7 puků tak nějak hrozí. No, dneska to je nějakých 25 rán, ale bylo tam minimálně 7-8 situací, v kterých mu asi nebylo úplně lehko a které musel zvládnout díky svému umění a to dokázal. A hlavně ukazoval jsem ten čas, jo, prostě v poslední třetině on ví, že když udělá chybu, tak je to průšvih, protože tím pádem to nakopne toho soupeře. Viděli jsme to po polské obrance. Oni tlačili, mačkali, najednou to tam zase bylo do gólu Milana Gulaše. Prostě nevěděli, jak to dopadne. Zase mohla přijít ta otačka. Takže tam je důležitý ten golman.
Dominiku, jaký byl tenhle zápas pro vás osobně? A takovej docela těžký. Ono to bylo, ty zápas byl, že chvílema nic nešlo, najednou tam byl nějaký tlak, takže takový, že se musel být pořád v postřehu. V jakém rozpoložení jste vlastně do něj vstupoval po tom nešťastném konci toho minulého zápasu, kdy jste dostal ty dva góly v závěru? Vstupoval jsem tam úplně normálně, to už bylo, všichni jsme si to řekli a já jsem hrozně rád, že jsme to zvládli dneska. Které ty pasáže byly pro vás nejtěžší, nebo zákroky, jestli se to dá říci? Ale tak tam bylo asi dvakrát zničil nic sám před bránou někdo, takže asi to, ale dneska musím říct, že týmový výkon, moc šancí zase úplně neměli a já jsem rád, že co měli, že mi to trefilo. Dvakrát po sobě tam byl před vámi Martin Růžička, třinecký střelec. Nejdřív jste ho tam vlastně vystínoval, potom zákrok tuším betonem. Stíháte vnímat vlastně, kdo tam je v té šanci? Jo, zrovna u tohle jsem si to všimnul, ale snažil jsem se být co nejdřív na nohách a pak se dostal už do úhlu a netrefil to. Milan Antoš připomínal, že to je taková trošku škola Romana Málka, který s váma pracoval, tak je to tak? Tak a v tom nejdůležitějším věku měl on, tak asi jo. Čeká vás další zápas číslo 7. Jaké to bude? To je radost hrát tohleto. To se nehraje každý den, každou sezónu a my tam pojedeme vyhrát. Čeká vás tedy druhý zápas. To je na jednu stranu výhoda, že máte tu zkušenost, ale co síly? Tohle nám dodalo sil až moc. Díky, Dominik. Plzeň poprvé v semifinálové sérii tedy využila domácího prostředí a vyhrála první zápas na svém ledě. Už od začátku semifinále a od začátku play-off sledujeme na straně Třince neobvyklý příběh útočníka Vladimíra Draveckého, velmi šikovného útočníka, který se prezentuje jako velmi šikovný obránce. Dnes na ledě strávil téměř 20 minut a ukázal, že je to asi největší univerzál, který se aktuálně pohybuje mezi extraligovými mantinely. Slovenský reprezentant, já osobně si myslím, že tu roli zvládá perfektně a pro mě svým způsobem hrdina, protože z toho útoku skočit do obrany není jednoduché. Tady ho vidíme v předbrankovém prostoru jako levý obránce, drží si svůj prostor, nikam z něj neujíždí, nikam ho to netáhne. Prostě už si na tu roli trošku zvyknul, svádí tam osobní souboje a na co bych chtěl upozornit, na pohotovost Milana Gulaše. Podívejte se, on dostane puk a na nic čeká, okamžitě pálí, okamžitě to zkouší a teď přijde ten krizový okamžik. Ta hra se přesune celá na druhou stranu. Dravecký tady je v souboji se svým protihráčem, ale ze spoda přijíždí Milan Gulaš na tu přihrávku, která přijde od Petra Čerešňáka dolů a to je strašně složitá situace. On je na své straně u svého hráče, ale ve chvíli, kdy ten puk jde sem dolů, tak by mělo samozřejmě přejít předání hráčů. Takhle by se to mělo posunout. Ale díky genialitě plzeňského útočníka, který to hraje zase z jedničky, se tomu nedá téměř zabránit. Vidíte, že ta výměna probíhá, že ti hráči se posouvají, ale díky tomu, že ten puk jde ťuk, ťuk, tak tam není ani chvilička času a Jakub Pour má možnost zakončit. Prostě jsou věci, které můžete bránit, které si můžete kreslit a pak jsou situace, proti kterým můžete přečíst 10 knížek, můžete navštívit 20 seminářů, můžete, já nevím, být nejchytřejší na světě a stejně nemáte šanci proti tomu zasáhnout. Zdálo se nám, že v prvních dvou třetinách domácí přece jen působili živějším dojmem, že tam vám možná chybělo trošku těch šancí střel, abyste dostali Plzeň pod větší tlak. Tak dostali jsme první gól, ale my jsme nevěšali hlavy a stále jsme hrali to, co jsme si povedali a jako jsem povedal po druhé třetině, škoda mojho vylučení, když jsme dostali gól na 2-0 a mohlo to vyzerat jinak, ale v třetí třetině jsme se dvihli a já si myslím, že jsme podali velmi dobrý výkon, dali jsme aj gól a sadili jsme všetko na to, aby jsme dali aj ten další, no žiaľ se nám to nepodarilo, dostali jsme třetí, ale je 3-3, je to play-off a ideme domů. Ve třetí třetině jste se skutečně zvedli, tam jakoby najednou jste hráli s takovou větší lehkostí, vytvářeli jste si šance, jak jste říkal, dali i gól? Některé věci jsme si povedali a začali jsme to plnit a prineslo to ovoce a s týmto pojdeme aj na domácí zápas. Ukazuje se, že ta série svedla dohromady dva neskutečně vyrovnané týmy. Dnes opět nechybělo moc, to utkání skončilo pouze jediný gól. Tak ty střetnutia jsou všetky vyrovnané a já se těším na ten domácí zápas a spravíme preto všetko, aby jsme byli úspěšní.
Čeká vás sedmý zápas, sedmý duel. Jak velkou výhodou bude domácí prostředí, protože zatím v té sérii je to takové, řekněme, půl na půl? Tak uvidíme, jak to bude vyzerať, ale ako som povedal, je to play-off a všetci sa tešíme, sú to super zápasy, treba si to užiť v správnom zmysle slova a dať do toho všetko, aby to vyšlo. Ďakujem moc. Díky. Plzeň si vybojovala sedmé utkání semifinálové série. To teprve rozhodne o finalistovi letošního ročníku play-off. Plzeň porazila Třinec 3-1, Milan Gulaš dnes znovu výrazně přispěl tomuto úspěchu, a to dvěma body za gól a jednu asistenci. Celkem se trefil po šesté v play-off. V sérii už si Milan Gulaš připsal 3 góly a 5 nahrávek a díky dnešnímu příspěvku se vyhoupil se 14 body do čela produktivity vyřazovacích bojů. Na druhé straně Jiří Polanský, jediný střelec Třince, skóroval po třetí v play-off. A Hokej.cz. Ze šestého semifinálového souboje mezi Plzní a Třincem zatím první finalista nevzešel. Jestli se tak může stát v případě série mezi Brnem a Libercem, to nám prozradí Ondřej Tomek. Ondro, jaký je aktuální čas a stav šestého zápasu mezi Libercem a Brnem? Ano, tady v Brně opravdu už můžeme znát prvního finalistu samozřejmě, protože Liberec, který v semifinálové sérii vede 3-2 na zápasy, stále drží to těsné vedení 2-1 tím gólem z 22. minuty, kdy okamžitě liberečtí bílí tygři udeřili po příchodu na led. Podívejme se na tento gól. Gulaš je chyboval. Hudáček sice ztratil kotouč, ovšem potom Zbyněk Michálek nechal úplně volného Jana Ordoše takto najít přihrávku od Hudáčka. Tohle je ten zatím stále rozdílový a průběžně vedoucí gól. Krenželok, ten byl ohromně při chuti. Takhle dotíral Čiljaka nejprve v 28. minutě, pak v 35. minutě znovu. Krenželok velmi aktivní, pak přišla brněnská chvíle, kdy se takhle individuálně prosazoval Holík, spíše touhle zadovkou, forehandem dokázal přihrát a Zaťoviš ovšem neměl tolik prostoru na zakončení. Tohle je zase Bartejsova minela, kterou nabil Hudáčkovi. Potom Brňané chtěli tlačit, Holík měl takhle otevřený prostor, ale kotouč mu utekl a potom mohl zápas rozhodnout Filipy, který se řítil úplně sám na Čiljaka. Ale stále platilo to těsné liberecké vedení, ovšem před malou chvílí. Nevím, kdo je střelec, ale co je podstatné, liberečtí vstřelili nejspíše do opuštěné brány třetí branku a jsou opravdu hodně blízko finálové účasti po dvou letech. Liberec hrál finále naposledy v roce 2017, ve finálové sérii podlehl 0-4 brněnské Kometě. Teď je na nejlepší cestě zahrát si znovu o Masarykův pohár. Do konce třetí třetiny chybí necelé 2 minuty. Martin Zaťovič, 7. gól v play-off. A Martin Zaťovič se tak dostal do čela tabulky střelců vyřazovacích bojů. Jan Ordoš skoroval vůbec poprvé v letošním play-off v této sérii. Jan Ordoš je zatím tím rozdílovým střelcem, který, pokud skončí zápas tímto rozdílem, dal vítězný gól. Podívejme se ještě na nejhezčí akci dnešního hokejového večera. Spolupráce Čerešňáka Milana Gulaše a zakončujícího Jakuba Poura, která znamenala vedení Plzně v šestém zápase 1-0. Samozřejmě, že počítáme i semifinálový Radegast Index. David Musil z Třince v čele s 19 body za 11 hitů a 7 zblokovaných střel. Connor Allen z Plzně na druhé pozici a pak tu pětici nejlepších hráčů v Radegast Indexu uzavírají 3 liberečtí hráči: Lukáš Derner, Jaroslav Lach a Lukáš Krenželok. Podívejme se na to, jakým způsobem český tým odehrál druhou třetinu proti Rakousku. Ta začínala za stavu 1-1. Tomáš Forst svým druhým gólem ve druhém zápase jakožto nováček v reprezentaci dal českému týmu vedení v 25. minutě. V 28. se trefil Tomáš Mertl, bylo to 3-1.
Ve 32. naskočil z trestné lavice Daniel Wachl a po skvělém návratu a situaci 2-2 ji vyřešil individuálně a snížil na 2-3 a v čase 33-52 Dominik Kubelík po 15. v národním týmu skóroval a po 40 minutách tak Česko vede v Rakousku nad domácím týmem 4-2. Tak máme převahu, je vidět, že tam je výkonnostní rozdíl, ale stále je to příprava, takže si myslím, že trenér spíš do hráčů tlačí to, co by chtěl hrát potom v rámci mistrovství světa. Třetí třetina začíná za malý okamžik i s komentářem Roberta Záruby a Petra Hubáčka. Per mistrovství světa v hokeji. Vítáme vás zpátky v Kaine-Zorgen aréně v Linci, kde český národní tým vede po dvou třetinách nad Rakouskem 4-2. Hodně českých fanoušků se přijelo podívat přes hranice na tenhle duel. Petře, ty jsi viděl v letišti i zajímavou rodinku, která dnes má další důvod k oslavě. Rodinu Tomáše Fosta, která opět má důvod k oslavě, protože Tomáš Fost opět dal gól stejně jako ve středečním utkání ve Znojmě. A kdo tedy přišel podpořit z línského útočníka? Táta, manželka, další osazenstvo jsem neznal. Každopádně radost směrem do Zlína. To by si táta mohl dát možná návrat na kole. No, já si myslím, že by to střílil té euforii, které je, by to zvládl ještě teď. Takže cyklisticko-hokejová rodina má další důvod a popravdě řečeno těch sportů bychom ve Forstově rodině našli ještě víc. Začala třetí třetina, v které zahajují stejné formace jako na začátku utkání. Tedy na české straně Zámorský s Poláškem, Hinek Zohorna, Robin Hanzel a Dominik Kubalík. Švýcaři mají dnes nového prvního centra Benjamin Baumgartner, 18-letý talent, působící v Davosu, kde odehrál 20 utkání s bilancí 1-3. Daleko víc soubojů a hlavně bodů pozbíral Baumgartner v juniorské švýcarské soutěži. A kouč Bader mu chce dát možnost předvést se v tomhle utkání v Linci. Baumgartner teď pod tlakem Dominika Kubalíka. Další dvojici tvoří Polášek a Kanál. Navzdory šancím v úvodu zápasu má český tým zápas od začátku pod kontrolou, co se týče skóre. A doufejme, že to dnes bude vítězství v klidu, možná snad i výraznějším rozdílem. Kubalík teď prodloužil do útočného pásma a pouští do hry Rudolfa Červeného, který přišel na led s druhou formací červeného střela. Ještě Filip Pavlík vypálil a puk je stále na brankovišti, odkud ho obránce Wolf posílá k postranímu mantinelu. Tam je první Hofer. Wolf, ale udělal to riskantně, nicméně Hofer se dostává do hry. Dobře se o něj postaral Rudolf Červený. A kotouč se dotkl ochranné sítě. Vazovat se bude v obraném pásmu českého týmu. Tady je Fabio Hofer, účastník posledního mistrovství světa, na kterém se Rakušané konečně zbavili té prokleté sinusoidy. Sestupy, postupy, sestupy, návraty do elitní skupiny mistrovství světa. Loni to Rakušanům konečně vyšlo a udrželi se. Mozík, souboj s Gafalem, Filip Pavlík. Rudolf Červený, po něm Mertl. Radovan Pavlík. Dobrá hra v rozích kluziště také dnes ozdobí český tým. V tomhle širokém a dlouhém lineckém kluzišti. Pajr. A vysoký rakouský obránce teď hledal cestu z obraného pásma, ale zatím marně, výborně ještě Krejčík, po něm Mertl. Zráhalová stražená střela. Znovu Tomáš Mertl, Radovan Pavlík a Kikrt připraven. A
Eisle poslal teď puk do útočného pásma a Rakušané zkusili něco vymyslet na Jakuba Kováře, ale střela z ostrého úlu z Gafalovy hokejky nebyla přesná. Dvořák, Klok, Radim Zohorna. Schytal tam po rozehrávce hit od napadajícího soupeře Klok. Beránek. Karlovarský útočník teď u mantinelu. Pomáhá mu Radim Zohorna a oba dva to nakonec zvládli solidně. Puk je ve středním pásmu a tady je Beránek, který má dobrou rychlost. Dostane se ke kotouči dřív než obránce Kernberger. Stále Ondřej Beránek, Šimon Stránský čeká na jeho přihrávku, nakonec Zámorský na modré čáře. Radim Zohorna, Klok. Šimon Stránský, pěkný obrat kolem Kernbergera. Znovu Šimon Stránský padá, ale jenom ztratil rovnováhu, už je zase na bruslích a s kotoučem na hokejce Radim Zohorna mu spěchá na pomoc. Ale to už zase hrají Rakušané. Ne na dlouho, protože Klička se Mackovi vůbec nepovedla. Ondřej Beránek. Kernberger. A teď rychle dostat brusli na modrou. Povedlo se to. Hinek z Horna se může dostat až před Kikrta. Rakouský brankář bude mít ještě starosti. Robin Hanzel. Rakušané teď vůbec nestíhají a Robin Hanzel může vypálit a Kikrt má puk v náruči, ale to byl trtivý tlak teď. Čtvrté i první formace českého mužstva. Vynikající dvouminutovka našeho týmu, zase vycházející z pohybu, z velké aktivity. Krásná akce Hinka Zohorny, který věděl, že backendový zakončení by mohlo být slabý. Na forehand to nebylo, tak zkusil takovou prostrkávačku pod hokejkou, díky které by se dostal za obránce Rakouska a vystřelil tvrději. Což se mu až tak nakonec nepovedlo, byl dobře pokryt. Kubalík. Majer. Zakázané uvolnění od Davida Majera, který se snaží rakouskému kouči ukázat své dovednosti, aby se v 19 letech dostal do reprezentace. Tady ještě jednou zákrok, o kterém jsem mluvil kdysi. Rakouský útočník Antonič počíhal na Radima Zohornu a takhle ho nachytal. A tam Radim Zohorna neměl kudy, on ten puk dostal do prostoru, aby ho mohl převzít. Dokázal dostat ze třetiny, sám sebe dostal do špatného postavení. Forst čistě vyhrané buly pro Jordána, střela od modré, ale Kikr znovu připravena. Jordán teď vyhraje souboj o zakázané uvolnění a vazovat se bude znovu před rakouským brankářem. Střely na branku, vidíte sami, že ten poměr je opět velice výrazný a ve třetí třetině po necelých 5 minutách 4-0 pro národní mužstvo. Tady je Michal Jordán, který od roku 2014 chyběl na jediném velkém světovém turnaji na mistrovství světa 2017. Jinak pravidelně reprezentuje a jsme zvědaví, jak mu ten nominační boj vyjde letos. Tentokrát Rakušané první u kotouče a Kanál drží teď puk v útočném pásmu. Felice ostřel, všem na něj vystartoval Rudolf Červený. Jordán. A ještě jeden souboj mezi Červeným a Kanálem, který potom sekl Červeného a ten konflikt pokračuje stále cestou na střídačku, kam oba dva nakonec odjeli sklidnit emoce. Mezitím na ledě Rakušané rozhrávají nepřesně. Krejčík. Vozík teď terčem pro Hofra, ale Merkl udržel puk. Odpískán offside. Tak se přitvrdilo, Petře, ve třetí třetině jsou Rakušané hodně důrazní. Výrazně přitvrdili. Tohle aspekt a faktor, který by měl pomoct skorigovat ten stav, vrátit je zpátky do zápasu. Nicméně naši hráči si nenechají nic líbit, jak to bylo teďka vidět u Rudolfa Červeného. A pak už to pokračuje, další vteřiny, sekira sem, sekira tam. Jakub Kovář za brankou. Se ještě jednou díváme na
ten souboj mezi Hofrem a Mozíkem a Hofr tam ještě šťouchl do českého bránce, ale nebylo to nic dramatického. Vazvace mezi tím bude po přerušené hře v našem obraném pásmu. Rakušané bojují o nominaci, ten výběr je zatím opravdu velmi nekompletní. Měl by se do něj zapojit Michael Raffl, podobně jako Jakub Poráček z Philadelphie, je k dispozici na mistrovství světa a už potvrdil svou účast. Bude hrát už ty poslední dva přípravné zápasy, které Rakousko čekají proti Dánsku a proti Kanadě. Teď pozor na Šimona Stránského. Stránský nabízel před bránkou Beránkovi. Miloš Říha přesunul vítkovického útočníka do čtvrté formace, prohodil vlastně místa a Stránský teď znovu v šanci. A ještě jedna přihrávka před bránkou na Beránka, tak to je střídání Šimona Stránského, který se teď hlásí o výměnu, ale předtím buď sám vytvořil, nebo si připravil tři dobré střelecké pozice. Teď pozor na druhé straně a Rakušané snižují. Rychlá kombinace, kterou zakončil sam Antonič. Čas 46-33. Už je to zase jen o gol. 3-4. Jednoduchost a touhu jít do brány prokázali teďka Rakušané, proto střílí gol. Rakouský útočník byl rychlejší než oba dva naši dojíždějící hráči. Proto měl tu hokejku volnou, na kterou dostal krásnou nahrávku. A razantní střelou překonal našeho brankáře. Jakub Kovář tušil, že to dneska pro něj bude těžký zápas, že těch střel na něj nepůjde moc. Tohle byla první rána Rakušanů ve třetí části zápasu a hned gólová, hned v takovéhle pozici, kdy Kovář neměl šanci zasáhnout proti přihrávce ani proti střele a je to zase jen o gól. Nevděčný zápas pro brankáře, moc střel na něho nejde, jakákoliv střela nebo situace na něho jde, je nebezpečná, je razantní, o to těší. A tady je syn slavného tenisového páru, Alexander Antonič, rakouský reprezentant tenisu a Karin Oberleitnerová, rovněž vynikající tenistka. Vychovali tohoto výborného hokejistu, který se teď prosadil. Skoro tak jako jeho sestra Mira, která objíždí světové tenisové turnaje. Zkrátka v tenisové rodině se opět prokázalo propojení bílého sportu s hokejem. A je teď na českém týmu, aby na Antoničův gól odpověděl Hynek Zohorna. Polášková střela, ale velmi nepřesná. Maxa. Hynek Zohorna a Kubalík se snaží prosadit u mantinelu. Rakušané vyhazují. Střely na branku 1-9 ve třetí třetině a skóre 1-0 v této části zápasu. Jenom jedna střela na bránu Rakušanů. Oni, pokud se dostanou pod tlak v obraném pásmu, zvolili už po několikáté variantu vyhození a icingu, ale v momentě, kdy cítí šanci zaútočit nebo napadnout, tak do toho jdou velmi důrazně. Důkazem toho byl jejich korigující gól na 3-4. Nedaří se tu střeleckou převahu přetavit do výraznějšího skóre. Filip Pavlík, Tomášek a Kikert vyráží do ochranné sítě. Odehráno 7 minut a 19 sekund ze třetí třetiny. Rakousko-Česko v Linci 3-4. Komunita sázkařů. Mluvili jsme o posilách, ještě se k tomuto tématu vrátíme. Teď Forst na buli v útočném pásmu, proti němu Baumgartner, rakouský útočník úspěšnější, Jordán, Tomášek. Chtěl přihrát nakrátko Forstovi. Nakonec se kotouč odráží příhodně pro Rudolfa Červeného. Ulmer. Forst. Jordán. A tady je znovu rozjetý Tomáš Forst. Má tam Červeného. A ještě přihrávka nakonec na Filipa Pavlíka, který trefil brankáře Kikrta do ramene. A teď pozor na druhé straně, Ulmer a startuje spolu s ním kanál, ale Ulmra už dojíždí Forst a navíc offside zastavuje Rakušany. A konflikt mezi Forstem a Ulmrem, nic z toho nebude. A parádní střídání Tomáše Forsta teďka, který
prvotní fázi dostával se do breaku, věděl, že nezakončí, snažil se najít červeného zpětnou nahrávkou, která byla nepřesná, nevyšla. Ještě opakovaná střela, ale potom, co následovalo, rychlej break Rakušanu a Tomáš Hlod byl zase zpátky první, pokryl defenzívu. Dobrý bruslení, dobrý pohyb, dobrý zápas Tomáše Forta opět dnes. Já jsem říkal, že ho s velkou pravděpodobností neuvidíme na mistrovství světa v sestavě, ale myslím si, že ho uvidíme v dalších zápasech, že ještě nedostane s Bohem od trenérů po tomhle dvojutkání. A taky s tou prognozou ohledně šampionátu bych už si nebyl tak jistý, ono se může stát nějaké to nominační překvapení a ve čtvrté formaci nebo mezi čekateli nějaké to místečko pro něj bude, myslím pro to překvapení, i když Miloš Říha už oznámil, že to bude hodně těžké. 26 útočníků má na seznamu a jenom 14 míst. Teď pozor na tuhle šanci a Kovář teď fantasticky ve spolupráci s Krejčíkem zastavil. To byla šance na vyrovnání. Krejčík kulhá. Na druhé straně Patrik Zdráhal nedostal se ke střele a padá. A teď má zápas opravdu krády tady v Linci. Rakušané měli vyrovnání opravdu na dosah. A český tým se opět snaží skore dostat do uklidňující podoby. Momentálně je to stejné skore jako při posledním utkání na mistrovství světa v základní skupině 4-3 pro český tým. A také tam jsme měli s Rakušany nečekané problémy. Hrálo se samozřejmě v jiných sestavách, ale ten průběh nebyl nepodobný tomu, co vidíme dnes. Hanzel, Beránek a Stránský na ledě, obránce Pajr jenom k Beránkovi, jenomže ten puk šel podél hrazení příliš vysoko. Souboj Polášek, Gafal, Beránek. Zámorský. Snad poprvé se výrazně projevují fanoušci rakouského týmu. Hinek z Horna. Kubalík čekal na přihrávku. Zámorský. A znovu Hinek z Horna bude hrát jako první u mantinelu. Za bránkou Kubalík a rychle se přesune do střelecké pozice. Z boku ale netrefil. Hanzel. Zámorský. Dobře tečoval Hinek z Horna. Znovu Robin Hanzel, odstavuje si Kernbergera a tohle je faul na Robina Hanzla. Český tým bude hrát druhou přesilovku v dnešním utkání. Na trestnou lavici půjde obránce Michal Kernberger. 2 minuty za podražení, 9 minut a 14 sekund před koncem třetí třetiny. Bohemia vám přináší ten nejlepší hokej. Rakouský obránce Michal Kernberger na trestné lavici v útočném pásmu se chystá kombinovaný útok, který dal Miloš Říha narychlo dohromady. Tomáš Mertl, Tomáš Forst a aby těch Tomášů nebylo málo, tak David Tomášek s nimi v útočné trojce. Forst dostává puk a má dost rychlosti na to, aby se usadil v útočném rohu, jenomže tam k němu přijel Ganál. A doslova se střelil z línského Berana. Jenomže Rakušané zároveň pokračovali v pohybu za pukem, takže se jim podařilo vyhodit. Na útočné modré čáře Mertl. Za brankou Forst v souboji s Wolfem a další rakouské vyhození. Mertl. Zámorský. Hinek z Horna. Kubalík. To znamená, že na ledě je zpátky první útočná řada. Rakušané teď trošku zdlouhavě kombinují. Polášek
je zastavil na modré čáře. Zámorský, Kubalík, Hinek z Horna, Kubalík, Hanzel, Kubalík, Zámorský připravený vypálit, jeho ostra, tyčka, ještě je tam Hinek z Horna. Obránce Šlachr a Wolf, nepodaří se mu vyhodit, Kubalík v pohodě, zastavuje u modré čáry. Hanzel, znovu Kubalík. Hanzel vytočil se až ke střele, ale nezakončil v tísni přesně. Hanzel, Hinek z Horna, přesně na Kubalíka, ten vypálil a Kejkert vyráží, Rakušané vyhazují a dokonce jejich trestu už zbývají pouze sekundy. Už to vypadá, že český tým přesilovku nevyužije. Ano, Klenberger je zpátky ve hře. Mertl, tady je rozjetý Zdráhal, je ostřela, Kejkert připraven. A ještě je tam jedna dorážka od Radovana Pavlíka. Obránce Valant marně hledá cestu ven z obraného pásma. Obránce Klenberger a Mozík teď v souboji o kotouč. Přijel tam i Patrik Zdráhal, ale je vidět, že Klenberger si dokáže poradit v těchto situacích. A pozor teď na tenhle nájezd. Radovan Pavlík a Wolf v konfliktu po ostrém hitu Mantinelu a dokonce pěsti. Nahoře Radovan Pavlík v tomhle souboji rozhodně nestrácí, přestože výškově je na tom hůř, ale dokázal dostat svého soupeře do předklonu. Tak je to Gafal. Ano. Stefan Gafal. A je takhle dovolil na Radovana Pavlíka, potom se oba dva ještě jednou střetli, další postrčení a potom ušli ruce nahoru. No, s přibývajícím postupem času ta agresivita Rakušanů se neustále stupňuje. Je to jejich cesta, jak se hnát za vyrovnáním, což dělají. Není to první zákrok, první situace. Vyhrocenější, ostřejší. Dnešní zápas má opravdu o poznání větší hříz než ten středeční. Oba dva na trestné lavici a uvidíme tak hru ve čtyřech. Tady je Štefan Gafal, 22letý útočník, působící tady v Linci, chtěl se ukázat trošku domácímu publiku. A i rozhodčí napomáhají téhleté hře tvrdé na hranici pravidel. Jak kdyby ten naturel rakouské ligy, která je opravdu tvrdší, dávali do tohohle zápasu a hru do těla pouští daleko více. Přesně tak, čtyři rozhodčí pískající v EBL lize jsou dnes velmi tolerantní k hraničním zákrokům a připouštějí tvrdší hru, což je v pořádku, jen si zvykejme. A teď offside zastavuje průnik Forsta do útočného pásma. Bohužel Filip Pavlík nemohl pokračovat dál v akci. A tady ještě jednou tyčka po střele Petra Zámorského. A bylo vidět, že brankář Rakouska nic nevidí přes svoji dva spoluhráče, kteří se snažili blokovat a clonit. Clonili až moc, proto neviděl a byla tyčka. Polášek udělal to velmi obratně. Z kritické situace dostal do hry Dominika Kubalíka. A nakonec offside. Trošku přísně posouzený, protože kanál vede puk a nikdo jiný nebyl pohybu přes modrou čáru. Dokonce třetí třetiny zbývá bez dvou sekund 6 minut a Česko drží v Linci těsný náskok nad Rakouskem 4-3. Váš Škoda Skala. Připomínal jsem zápas z mistrovství světa v Kodani v loňském roce, kdy se Rakušané zachránili a po dvou dnech oslav, o jejich rasanci nemáme úplně přesné informace, se postavili do posledního utkání ve skupině právě proti národnímu týmu a pozor, v tom duelu hráli opravdu velmi houževnatě, velmi srdnatě, jako kdyby to hlavní už neměli splněno. Připomínal jsem skóre 4-3 a rakouští střelci Michal Rafl a Konstantin Komarek se zúčastní i šampionátu v Bratislavě podle posledních zpráv. O Raflovi se mluvil, Komarek by se měl připojit už příští týden na dvojzápas proti Slovensku.
Je tu ale práce pro Jakuba Kováře a zakázané uvolnění. Ne. Pozor. Kicker vyjel z brány, to by neměl být icing. A hlavní rozhodčí už taky korigují verdikt čárovní, kteří se upískli. Vazovat se bude ve středním pásmu. Ještě jednou Kovářův zákrok. Stále hra ve čtyřech. Mertl a Hinek z Horna jsou teď ve dvojici. Krejčík. Mozík. Hinek z Horna. A rozjíždí se. Rakušané vědí, že budou mít problémy, jenomže Hinkovi trošku utekl puk a nakonec Kikrt odráží kotouč do ochranné sítě. Další střídání. Tady je Tomáš Mertl, který strávil sezonu v čínském Kunlunu. V závru měl problémy s třísly, ale pomalu se rozjíždí. Jako vždycky potřebuje možná trošku víc času, ale dneska už je na té správné cestě. No, pilný hráč, agilní, který hodně bruslí, dobře pracující. Někdy jen potřebuje trošku více času, přesně jak Roberte říkáš, aby se dokázal rozjet, ale dneska hraje velmi solidní utkání. Český tým má po vyhraném buli puk pod kontrolou, ještě tam je Forst připravený dorážet. Tomáš Forst je i dneska nebezpečný kolem brankoviště a Kikrt si na něj musí dávat pozor. Mimochodem David Kikrt se zatím nezbavil v reprezentačním dresu svého jediného soupeře, protože má jediný odchytaný zápas před tímhle dvojutkáním a právě on byl v brance v tom utkání 4-3 v Kodani. Takže pro ně je to třetí duel v reprezentaci a po třetí proti Česku. Zajímavý start reprezentační kariéry 25-letého gólmana, který působí tady v Linci v této sezóně. Další zakázané uvolnění Rakušanů, další rychlé střídání nařizuje Miloš Říha a posílá do útočného pásma dvojici Hansel Kubalík a obranu Zámorský Polášek. No i to rychlé střídání pomůže udržet to tempo našich hráčů, být pořád v zápase, prakticky udržet tu rychlost té hry. Lindner, přesná rozhrávka, Polášek, Zámorský, puk je ve hře a dojíždí ho Lindner a také Dominik Kubalík. A teď kotouč zasáhl nízkou střechu Kainzergen Areny. Pokud tahle budova nemá žádný problém, tak tohle je možná ten jediný, že ta střecha je hodně nízko, takže vysoké lobby zkrátka neprojdou přes dřevěné trámoví a možná i přes vzduchotechniku. Občas se tam ten kotouč zapomene. Hanzel na buli. Hinek z Horna, oba týmy už v pěti. Kanál a odpískaný offside. Kanál to dnes s Čárovými nemá jednoduché. Podívejte se na jeho debatu. Už po druhému pískli postavení, vlastně kdy on sám sebe nějak neobratným převzetím kotouče vystavil, což se nestává často a vlastně to vždycky trošku sporné z hlediska pravidel. A dával to taky důrazně najevo, že je nespokojený s tím rozhodnutím Čárových. I odpověď Čárovy byla důrazná, zůstalo jenom u toho. Tak si to chlapci vyříkali, pokračuje se dál. Kotouč má Filip Pavlík a před sebou volný pluh pásma. Ostrý zákrok, Forst. Forstová střela a znovu připravený Kikrt. A na druhou stranu teď míří Ulmer. Je tam i kanál, Ulmer vypálil. A zase Kovář ve střehu. Červený. Majer. Ve středním pásmu Baumgartner. Majer. Filip Pavlík ho nepustil do hry. A Rakušané stále s kotoučem na hokejkách. Teď schytal
To nahození Oldřich Kopecký. Oleslavský kustod Amaser, který pomáhá v národním týmu, a podívejte se ještě jednou na souboj Filipa Pavlíka s Majerem. Tady to dohrání hokejka v obou rukách. Úplně stejný zákrok, který 20 vteřin předtím použil rakouský hráč na Filipa Pavlíka, proto on podobným duchem šel zpátky. Těch zákroků, kdy je hokejka ve dvou rukách, rozhodčí pouští celou řadu a přispívá to k tvrdosti celé hry. Radovan Pavlík v útočném pásmu ještě zdráhal, ne, nedostane se k puku a hraje Hofer. A na toho pozor, Hofer se umí prosadit individuálně. Tentokrát mu to ale nevyšlo. Radovan Pavlík a na druhou stranu už spěchá Patrik Zdráhal. A je tam pobídka i od obránců. Mertl, Mertlová střela, ještě Zdráhal se tam natahuje, ale Kickert má puk pod kontrolou. Skoro, že Tomáši Mertlovi trvalo trošku díl zpracovat si ten kotouč za modrou čárou, který dostával. Nabízeli se tam ještě obránci, kteří sjížděli z druhé vlny. Přesně tak, že ta kombinace mohla být plynulejší. On to dostal částečně na nohu. Kdyby to dokázal lépe zpracovat vpravo, měl úplně volné svoje spoluhráče, ta kombinace mohla být daleko efektivnější. Hinek Zohorná, Polášek. Hinek Zohorná a Kubalík vystřelil. Další rána mimo. Pár. Ve středním pásmu Kubalík, Polášek. Zámorskému kotouč přeskočil hokejku. Bayer, Majer, Valant nespracoval a hrát už je Kubalík. Hinek Zohorna dobře vybojoval, Polášek, jeho nabídka, Hanzel tečoval. Filip Pavlík, Hanzel, znovu Filip Pavlík. Snaží se být hodně důrazný v osobních soubojích. A za tímhle vyhozeným pukem teď spěchají Polášek a Gafal, který dojel jako první. A díky tomu jsou teď Rakušané v našem obraném pásmu. Obránce Lindner, po něm Baumgartner. Kicker zatím zůstává v bráně, už se hrají poslední dvě minuty. Třetí třetiny a Kovář má puk v náruči. Minutu a 42 sekundy před třetí sirenou. Brankářský krt vyjíždí z brány, ale zatím zůstává, zacouval zpátky. A teď je dobře, že Jakub Kovář udržel tu střelu. Došlo k přerušení hry, protože kompletní naše první lána už byla hodně dlouho na ledě. Tak i hráči byli rádi, že můžou vystřídat. Pustí do hry čerstvé hráče. Zajímavý závěr zápasu, ale zatím žádný risk od Rakušanů. Roger Bader nechává Kickerta v bráně. 102 sekundy do třetí sirény. Hazování v našem obraném pásmu. Je tam Forst. Je tam Tomášek i červený kompletní formace, ale pozor na tuhle situaci. To byl Wachter, který mířil do brány. A teď na druhé straně dobrá pozice pro Tomáška. Jeho střela, Kickert vyráží. Červený. Po něm ještě Forstová střela. Znovu zasahuje Kickert. Mozík. Wolf v souboji s Tomáškem. Dvě osmičky proti sobě. A kotouče nakonec odráží Šlachrovi na hokejku. Dobře pokrytý Hofer. A Šlachr musí vymýšlet novou kombinaci. Na ledě je první formace, která se vrátila ze střídačky. Takže Hinek Zohorna. Trefil čárové rozhodčího, ještě jedno překročení modré čáry. A teď dobře forčekuje Robin Hanzel proti Majerovi, vybojoval puk. A je tu Kubalíková další střela a znovu Kickert připraven. To už do konce třetí třetiny zbývá 43 sekund. Výborný forčeking Robina Hanzla, který svým pohybem jednak donutil rakouského hráče udržet kotouč. Jak ho udržel, tak zintenzivnil ještě to svoje napadání, dokázal obrat obránce o kotouč, vybídnout Dominika Kubalíka ke střele. Tady ještě situace Davida Tomáška, neměl rychlost, nedokázal by dojet dál, proto volil střelu příklepem, se kterou si brankář poradil. A teprve teď si Roger Bader bere oddechový čas. Hlavní slovo mají jeho asistenti Kristof Brandner a Markus Peitner.
ale rozhodně dnes náš soupeř odehrál lepší zápas než ve Znojmě. To už je jasné teď bez ohledu na to, jak dopadne poslední tři čtvrtě minuta. A to ještě Rakušanům přijdou posily. Jejich Eberliga je na tom zhruba stejně jako česká extraliga. Včera se hrálo sedmé semifinále a v něm Vídeň porazila Klagenfurt 3-1 a postoupila do Salzburg 3-1 a postoupila do finále proti Klagenfurtu. V těchto třech klubech ještě 14 možných reprezentantů, takže s těmi posilami z NHL, Komarek z Malmé, ještě více než dvě třetiny mužstva může Bádr obměnit. Hofr. Holášek si vyčíhal Baumgartnera, ale Rakušané jsou v točném pásmu, nemají ale puk. Mezitím Kickert opustil bránu. Rakušané riskují s odkrytými zády, ale mají puk v točném pásmu a zcela kolem Kovářovy brány ještě dorážka. Těsně vedle a je to gól, Rakušané vyrovnávají. 9 sekund před koncem. Procpali puk za Jakuba Kováře. A je to 4-4. A šťastným střelcem je znovu Dominik Zwerger, který otevřel za Rakušany střelecký zápis. Enormní touha Rakušanů po vyrovnání přinesla své ovoce. Raz, dva, tři, čtyři rakouští hráči do předrankového prostoru čekal na odražený puk, který si našli a dokázali vyrovnat. A dokonce to bylo velmi elegantně provedeno. Dominik Zwerger si prostrčil hokejku mezi bruslemi. Podívejte se. Jako Otakar Vejvoda, jako Robert Kysela, jako Tomáš Hertl, jako Marek Malík. Jako ti největší mistři tohoto triku. Teď Zwerger vyrovnává 9 sekund před koncem a pro Rakousko to bude vpravdě historický úspěch, protože remizovat s českým národním týmem se jim ještě nikdy nepovedlo. Poslední úspěch jsem připomínal minulé v roce 1932. Takže to je opravdu revoluční počin. Ještě 9 sekund zbývá. Miloš Říha teď zcela nezvykle předstoupil až do té přední řady a není rozhodně spokojen s tím, co české mužstvo předvedlo v těch posledních minutách. A možná hlavně v tom posledním střídání. Je to tak, Rakušané mají bod do Jiruhaki Challenge a velmi cenou remízu v téhle sestavě proti českému národnímu týmu. A i dobrá škola, ukázka pro český národní tým, jak se dokázat se stupňující se agresivitou soupeře, na které vlastně Rakušané postavili celou svoji třetí třetinu. A díky tomu driveu a zaujetí, který ve své hře měli, dokázali obrankové manko smazat. EZ. Pararam, pam, pam. První zápas v rámci Euro Hockey Challenge česká reprezentace vyhrála nad Rakouskem 3-1. Dnes spadlo celkem 8 gólů, ten první v 5. minutě Rudolf Červený. Druhý v 17. minutě Dominik Zwerger využil přesilovku a vyrovnal na 1-1. Nejbohatší na góly byla druhá 20-minutovka, 25. minuta. Tomáš Forst ve svém druhém zápase v reprezentaci po druhé skóroval a český tým vedl 2-1. V 28. minutě se mezi střelce zapsal i Tomáš Mertl 3-1. Ve 32. minutě Rakušané snížili po návratu z trestné lavice. Daniel Wachter vyřešil situaci 2-2 po svém a bylo to zase jen o jeden gól. Ve 34. minutě o sobě dal vědět avizovaný střelec českého národního týmu Dominik Kubalík, který skóroval po 15. v reprezentaci a bylo to 4-2. 47. minuta Sam Antoniš 3-4 a 59-53 Dominik Zwerger vyrovnal na 4-4. Prodloužení právě začalo. Kanál. Nerozehrál dobře a na druhou stranu už míří Hanzl. Znovu Kanál a tady je dobrá možnost.
Ještě jedna přidávka zcela, kterou Kovář zastavuje. Kanál se snažil dorážet. A Krejčík raději uklidní situaci za brankou. To rakouské nadšení teď drží domácí hodně nahoře psychicky. Záborský, Polášek a jeho zcela sražená do ochranné sítě. A jak jsme byli tím rakouským vyrovnáním zaskočeni, Rakušané v prodloužení předvedli rýsující se situaci 2-1, jenom špatná nahrávka. Ne na hokejku, ale na nohu. Zamezila velké šance Rakouska. A Petře, tohle je velké ocenění výkonu Tomáše Forsta. Dostává se hned jako druhý útočník do prodloužení v té trojici s obranou Polášek, Zámorský za zády. Petr Zámorský je velice schopný v ofenzivě, takže je to vyvážená trojka. Polášková střela. Zámorský, Polášek. Před brankou čekal Forst, ale to už hrají Rakušané, Haudum, Šlachr. A Polášek teď v nezvyklé roli forčekujícího hráče. Na led skočili Mertl a Červený a teď musí Tomáš Mertl bránit a měl s ním plné nohy práce. Červený nepouští Svergra do nějaké dobré pozice. Ta otočka neměla šanci na úspěch. Mertl. Tohle bude Tomáši Mertlovi vyhovovat, ale Červený přejel přes modrou čáru příliš rychle. Odpískán offside. Arnou Červený předpokládal, že Tomáš Mertl už ten puk do útočné třetiny zatáhne. Ta rychlá zasekávačka podél modré čáry. Rudolf Červený přejel do offside. Hanzel, Kubalík a znovu Krejčík. Ta první trojka. Miloš Zíhat seznam hráčů, kteří chodí v prodloužení, hodně zkrátil. Mimo zůstávají Hinek Zohorna, David Tomášek, Patrik Zdráhal, Šimon Stránský. Je Radovan Pavlík třeba z těch, kteří by se nabízeli. Teď je to Kubalík. Točí se kolem Majera, který s ním má celý zápas spoustu starostí. Teď ovšem Majerovi pomohl spoluhráč. Robin Hanzel. Počkal si, až bude mít kicker zakrytý výhled. Kubalík. A Hanzel. A je to nakonec zákrok brankáře kickerta, ale nikdo nevěděl, kde ten kotouč je, protože ani kicker si nebyl úplně jistý, ale měl puk mezi rukou a tělem. Krdy, jak ten zákrok dělá, mám pocit, že hokejkou zavadil osíčku z té vnější strany, proto trošku skoprnění v ledišti, jestli to nebyl puk, který rozvolnil síť, byla to jen hokejka. Tak, až teď nová trojka, Hinek z Horna vyhrál, Bulis Zdráhal vypálil a tím třetím je obránce Jordán. Kanál, Baumgartner. Také Rakušané budou chtít držet puk. Kanál, Lindner a pokus Baumgartnera o teč. Puk v ochranné síti. A Hazard by se mělo ve středním pásmu, ano, tam ukazují rozhodčí. Agilnost, nadšení, dynamika, intenzita Rakušanů zapříčinila to, že pro náš národní tým se ten zápas stal vlastně velkým testem jisté odolnosti a mnohem větší výzvou, než byl středeční utkání ve Znojmě. Všichni se zdají být připraveni na tuhle situaci. Teď dostává Forst varování. Jeho soupeřem na buli Haudum. Forst i na podruhé buli vyhrál. Polášek, Zámorský to má puku daleko. Nakonec taky hraje Cvergr, který dal v dnešním utkání už dva góly. Haudum teď minul, Zámorský. Ale nikdo nemá moc velkou rychlost, teď si našel dobré místo Polášek.
naznačil střelu a ještě přihrál před branku, ale tu kombinaci zastavuje obránce Šlachr, který už je zase zpátky ve hře. Minuta a půl do konce prodloužení. Haudum, po něm Hofr. Hofr má dost místa na levé straně. A teď dokonce šance, Kovář s maskou, ramenem vyrazil střelu Majera. Poslední minuta prodloužení, červený, Mertl zpátky na červeného, ten nemá volnou hokejku, Majer mu ji zablokoval. Mertl se snaží vybojovat puk a dostane ho na Jordána, nepovedlo se a Majer teď bez hokejky, pardon, bez helmy, zapojen do hry, ale rozhodčí mu to odpustili. Miloš Díha se ale už docela zle dívá po hlavních rozhodčích. Když při odchodu do kabin po druhé třetině naznačovali s Robertem Reichlem rozhodčí mu, že odpustil faul loktem do obličeje. Teď zákrok Robina Hanzla na Ganála. Ale pokračuje se ve hře posledních 15 sekund. A ještě jedna možnost pro Rakušany, Ganál už je ve středním pásmu, už si bude hlídat puk, aby ho nestratil v souboji s Kubalíkem. Ještě Robin Hanzl, 3 sekundy do konce, není čas a je jasné, že v tenhle zápas rozhodnou až nájezdy. 4-4 po 65 minutách boje tady v Linci mezi Rakouskem a Českem. No a mezi tím, co se v Linci bude chystat ledová plocha na samostatné nájezdy, my se ještě jednou můžeme vrátit k semifinálové sérii, konkrétně k 6. zápasu mezi Brnem a Libercem. Tahle série dnes skončila, Liberec dokázal brněnskou Kometu porazit 3-1 a tím pádem vyhrál celou sérii a postoupil do finále stejně jako v roce 2017 v DRFG aréně, která už je prázdná, je teď Ondřej Tomek, kterého naposledy vítám v rámci vysílání, v rámci extraligového vysílání z Brna. Ondro, co nakonec rozhodlo tenhle zápas? Tenhle zápas, stejně jako vlastně minimálně dva předchozí v sérii, rozhodly chyby Komety, individuální chyby. Dnešní zápas hodně připomínal ten pátý předevčírem pod Ještěrem, protože Kometa brzo prohrávala, dokázala srovnat v závěrečné minutě, ale namísto toho psychického, nebo té psychické revízy po gólu do šatny, inkasovala potom hned po změně stran. Tohle je úvodní gól v čase 2:21, zpracování Tylera Redenbacha, bruslí a úspěšné zakončení. Potom najednou jakoby hosté už se viděli v kabině, protože 7 vteřin před koncem a před sirénou takhle byl úplně volný Martin Zaťovič na brankovišti a Brňané tedy srovnali na 1-1, ale pozor, potom najednou ohromná individuální chyba Michala Gulašiho, který namazal Hudáčkovi. Toho puk vůbec neposlouchal, ale vykroužil si asistenční pozici a pro Jana Ordoše, kterého nepokryl pro změnu Zběněk Michálek, a liberečtí vedli. Potom byl velmi aktivní Krenželo, který se spal do brány. Svým druhým gólem mohl Kometě zajistit po druhé vyrovnání Zaťovič po perfektní Holíkově pobídce, ale tam nebyl žádný prostor pro zakončení a Kotouč, aby se dostal za brankovou čáru. Tohle je další Minela, Bartejs nabil Hudáčkovi, ale ten ještě tohle nepotrestal. Brňané vstupovali za nepříznivého stavu do závěrečné třetiny. Holíkovi se takhle uvolnil prostor pro zakončení, ale po zásahu Vlacha a jeho zvednutí hole potom Kotouč Holíkovi ujel. Následně ohromná šance Filipiho, který mohl už pojistit snad libereckou účast ve finále, což se nestalo. Naopak domácí si vytvořili veliký tlak a tohle je ohromná šance pro Ondřeje Němce. Ovšem puk se do brány nedostal a Brňané už hráli babank a Tomáš Filipin nakonec přeci jen byl tím, kdo vstřelil ten pojišťující třetí gól do odkryté brány minutu a půl před závěrečnou sirénou a liberečtí tak mohou vyhlížet svého finálového soupeře, který vzejde ze 7. duelu toho semifinále 2.
Liberec si vybojoval postup do finále stejně jako v roce 2017, kde shodou okolností podlehl 0-4 na zápasy brněnské Kometě, takže vendeta se libereckým bílým tygrům po dvou letech povedla už o jednu fázi dřív v semifinále. Jediným střelcem brněnské Komety v dnešním utkání Martin Zaťovič, který skóroval po sedmé v play-off a momentálně v čele tabulky střelců vyřazovacích bojů. Tomáš Filipy na druhé straně. Dnes opět úspěšný střelec, celkově skóroval čtyřikrát v posledních třech duelech. Sen brněnské Komety o zlatém hetriku, o třetím titulu v řadě je minulostí. Liberec si vybojoval účast ve finále. My jsme udělali taky spoustu chyb a bylo to o tom, kdo chyby soupeře potrestá. My jsme byli trpěliví a čekali jsme. Byli jsme aktivní zároveň, kdy myslím si, že jsme dobře četli hru a potrestali jsme soupeřovi chyby, to je všechno. Kometa nepotřebuje válcovat soupeře, Kometa soupeře poráží, což je velký rozdíl. No a jsem rád, že my jsme byli ty, kteří tu Kometu porazili a vyřadili. Já si myslím, že to byla nejlepší série, jak už teď se opakuju, co jsem u toho. A Liberec má vynikající hráče, individuálně silný na puku, samozřejmě. My hrajeme trošku jiným systémem, ale já si myslím, že diváka to muselo bavit. Fanoušek hokeje si užil svoje, no a může vyhrát jenom jeden a tentokrát to nejsme my. V Brně se rozhodně let ještě nerozpouští, protože na přelomu dubna a května bude brněnská DRFG Arena hostit utkání Evropské hokejové tour. Reprezentace se připravuje na mistrovství světa a v tuhle chvíli musí dokončit utkání proti Rakousku, samostatné nájezdy právě začínají. Nájezdy v této sezóně jednu velkou zkušenost spojenou s tímto mužem. Dominik Kubalík rozhodl jediný zápas na nájezdy proti Finům při poháru prvního programu. I teď se rozjíždí, ale Kickert jeho pokus kryje. Velmi rychle se rozjel Dominik Kubalík a vsadil všechno na jednu kartu. Rychlosti, rychlé překvapivé střely, která ale nepřekvapila brankáře Kickerta. Rakouský kapitán v tomhle utkání Manuel Ganál. Naznačil, stáhl do backendu a nekompromisně zavěsil. Rakousko vede po první sérii 1-0. Krásně to Ganál provedl, rozjel se podobně jako rychle Kubalík. Provedl to však o mnoho lépe. Krásnou backendovou kličkou a zvedl puk pod víko. 1-0 Rakousko. Robin Hanzel, specialista na nájezdy. A opět to potvrdil. Tohle byla další Hanzlova paráda, backendový blafák a je vyrovnáno. Výstavní kousek Robina Hanzla, tohle to je jeho blafák. Krásně, ladně to provede, najede si ze strany do prostředka ladným pohybem oklamek brankáře. Dominik Zwerger dal dva góly v dnešním utkání. Ale třetí ne, mezi betony nebylo místo od Jakuba Kováře. Jakub Kovář si ho dobře vycouval, čekal to razantní zakončení mezi nohy, sklapl betony včas. A je tu pravák, aby se to nepletlo a bylo to pestřejší. Hynek Zohorna, třetí série. Ani on netrefil pod pravou nohu brankáře Kickerta. A ve výhodě jsou teď Rakušané, budou dokončovat třetí sérii. Fabio Hofer. Výborně, Kovář nenaletěl na to naznačení, nechal pravou nohu na ledě. A Hofer narazil se svým blafákem. Jakub Kovář opět velmi dobře, nenechal se vybruslit. Zůstal oběma betony na zemi, proto chytá. No a pozor, objev těchto dvou zápasů. Tomáš Forst. A paráda! Tomáš Forst má neuvěřitelnou fazonu, je úplně v klidu. Jak to nazveme? Týden Tomáše Forsta? Paráda ve středu, paráda v sobotu. Hezký gol. A teď je pod tlakem rakouský centr Benjamin Baumgartner, 18-letý útočník z Davosu.
a vyrovnává. Zvládl to bravurně. Krásné naznačení střely, díky čemuž rozpohyboval Jakuba Kováře a potom dokázal tohoto pohybu brankáře využít ke krátké křížce a prostrčení puku. Pátá série, nerozhodný stav a David Tomášek. Tyčka! Tomášek už překonal Kikrta, ale narazil na horní tyčku jeho brány. Moc hezky provedeno, jenom zvednout kotouč o trošku méně. No a všechno může rozhodnout Stefan Gafal. Ne, Jakub Kovář má puk v rukavici. S obrovskou rychlostí najel Gafal do té penalty. Důrazným zakončením chtěl rozhodnout. Jakub Kovář byl proti. Tak kdo půjde teď, měl by se opakovat nájezd Rakušanů, protože v šesté sérii se pořadí otáčí a teď už je to jeden proti jednomu. Žádné série, každý nájezd se počítá už jako rozhodující Lukas Haudum. Tak ten dnes ještě nejel. A dává gól. A Rakušané jsou teď hodně blízko. Robert Reichl ukazuje na někoho. A vypadá to, že si vybírá svého krajana z Litvínova Robina Hanzla. Oh, tak to jsou neuvěřitelné ruce, které dostal od Boha Robin Hanzl. Už se zdálo, že nebude kudy, ale Robin Hanzl si stáhl Kikrta na střed a potom vrátil kotouč po ruce. Neuvěřitelné ruce a velmi pevné nervy. Tak, druhý pokus Manuela Ganála, sedmá série. Ne, Jakub Kovář ho nepustil. Jakub Kovář si dobře povíjel, zmenšil ten střelecký úhel a jak kdyby rozhodil rakouského útočníka. No a černožlutý přízrak z Litvínova pojede po třetí proti Kikrtovi. Znovu Robin Hanzl. Tentokrát nezvedl puk nad beton. A nájezdy pokračují osmou sérií. Souboj nervů, trpělivosti vyhrál rakouský brankář, dokázal ustát Robina Hanzla. A důvěru teď dostane Mladík v rakouské reprezentaci. David Mayer, 19letý obránce z batalionu North Bay z ontarijské hokejové ligy. A dává gól. Naprosto jednoduchá varianta penalty, pomalý rozjezd, zrychlení. Vyberu si místo a trefím. A on trefil. 4 góly z 8 nájezdů dali Rakušané Jakubu Kovářovi. A teď je pod tlakem Dominik Kubalík. Dokázal procpat puk mezi Kikrtovými betony. Tyhle nájezdy nemají konec. 8 sérií nestačilo. Oba týmy skórovali v polovině z nich. Dominik Kubalík šel cíleně mezi nohy. Trošku štěstí u toho měl. Každopádně dokázal tu skulinku najít. Tak teď už se na střídačkách trošku spekuluje, kdo tedy má jet. A za Rakousko to bude Benjamin Baumgartner, který už jednou skóroval. A tentokrát trefil tyč. Rakušané často volí podobné zakončení, vyberou si místo a razantní důrazní střelou. Chcou dát gól, Jakub Kovář si šáhl ramenem, proto vytěsnění na břevno. A Dominik Kubalík dostává další šanci. Tak rozhodne i tyhle nájezdy. Je to tak, Dominik Kubalík je perfektní v nájezdech. Stejně jako proti Finsku na podzim, tak i tady v Linci udržel neporazitelnost českého národního týmu proti Rakušanům, ale bylo to dneska opravdu oknírek, ofousek, prostě na nájezdy v 9. sérii, nevídané drama
téhle přípravě. A nakonec uleva, protože nebylo by dobré zrovna dnes Rakušanům povolit vítězný zápas. První od 16. března 1932. Od tohoto datumu nebyli Rakušané nikdy tak blízko k úspěchu proti naší reprezentaci. Z toho hokejového dávnověku, ale dnes nevylovili čerstvé vítězství, ale byl to dnes velmi zajímavý zápas na to, že sledujeme Eurohockey Challenge. Samozřejmě, že to rakouské snažení ve třetí třetině musí mít nějaký následek, nějakou odezvu od trenérů, protože národní tým by neměl ztrácet dvoubrankový náskok proti takovému soupeři. Ale zase nám to poskytlo nečekané drama. Budíš tenhle zápas jako velkou zkušeností pro národní tým, jak aspekt agresivity, rvavosti, tvrdosti a intenzity soupeře dokáže toho soupeře dostat zpátky do zápasu. Naši hráči se s tím jak kdyby nedokázali vyrovnat, nedokázali ten dvoubrankový náskok po druhé třetině udržet. Dominik Zwerger vyhlášen nejlepším hráčem Rakouska v dnešním utkání, střelec dvou branek, který zařídil ten bod pro domácí tým. A z českého mužstva bych skoro typoval Dominika Kubalíka. A nakonec je to Tomáš Mertl. Určitě jeden z hráčů, kteří se dnes zvedli proti prvnímu zápasu ve Znojmě. Česko tedy vítězí nad Rakouskem i po druhé, tentokrát 5-4 po 9 sériích nájezdů. No a po krátkém oddechu a další přípravě čeká národní tým dvojzápas proti Němcům a potom další dvě utkání proti Slovensku. Z Lince vám s Petrem Hubáčkem přejeme hezké další zážitky na ČT Sport a příjemný víkend. Hezký den. Ano, další zápas čeká českou reprezentaci už ve středu, a to v KV aréně. I tenhle zápas proti Německu samozřejmě uvidíte v přímém přenosu, ale ještě předtím se rozhodne v 7. semifinále o druhém finalistovi letošního play-off mezi Třincem a Plzní. Bully Hokej živě startuje tradičně v 16 hodin a 40 minut. No a potom začíná finále ve čtvrtek. Kdo doprovodí Liberec do souboje o Masarykův pohár, dozvíme se v pondělí. Z dnešního hokejového odpoledne a večera je to úplně všechno. S Davidem vám děkujeme za pozornost a přejeme krásný víkend v pondělí. Naschledanou. Hezký večer. Kršňák, Gulaš, Jiták, kombinace s Pourem a Plzeň, vede 1-0. Kde pracuje Gulaš? Gulaš, o tyčku, s největší pravděpodobností posouvá sérii do 7. utkání. Plzeň poprvé v semifinále doma vyhrála a srovnala s Třincem krok. O postupu do finále rozhodne až 7. zápas. Třinec Plzeň v pondělí, Bully Hokej živě.